příjemný čtvrteční podvečer. I dnes je tady další tvář. Ta dnešní bude výtvarná. Zblízka se podíváte na tahy štětcem Jana Wolfa. Přeji vám hezké dívání a poslouchání. No víte, já už jsou, jako cítím se fyzicky tak starý, že už si to ani nepamatuju, ale můj první výtvarný zážitek byl hluboký a nikdy ho asi nedokážu zapomenout, protože moje babička mě na Zeleném trhu v Brně koupila vodovky. A ty vodovky byly nalepený, no, něco jsem otravoval jako dítě, no něco jsem chtěl, tak mě koupila vodovky. Bylo to takový plátko papírově, na tom byly nalepeny ty knoflíky, ale nějak mě k tomu buď nekoupila štětec, nebo co, já nevím, a já jsem si to donesl domů s velkou slavou. A doma v ložnici jsem to otrhal z toho a kreslil jsem s tím po podlaze. Já byl jsem strašně zklamaný, že to nekreslí dost, jo. Jenom někteří jako tak trošku zanechávali stopy a tak mě to dost nadlouho odrazovalo. Ale pak jsem na to přišel, když ty vodovky volíznu, jako, tak potom můžu jako s tím něco dělat. A když na to přišla maminka, měla počmáraný nábytek z finské břízy, no tak jako byla milá doma. No tak to je můj první výtvarný zážitek. To ještě nešlo o to sdělení, jo, žádný. To jsem jenom zkoušel materiál. Až teprve tak na tom gymnáziu jsem začal teda jako se pokoušet o studia, ale nevím, jestli jsem studoval dobře, jako, myslím třeba výtvarnou anatomii a všelijaké techniky. Tak. Nevím, jestli jsem studoval dobře, ale nejspíš ano, protože když jsem se potom hlásil teda na výtvarné obory, jako na vysokoškolský, no tak jsem neměl nikdy žádný problémy a vlastně jsem u toho výtvarna zůstal z toho důvodu měsíce, nikdo neříkal, máš talent. Ale kam jsem přišel, tak jsem měl vždycky jedničku a nemusel jsem se vůbec učit. Vůbec mě to nedalo žádnou práci, a tak, že v muzice jsem musel pořád cvičit, že? V malbě jsem nic nemusel cvičit, jsem naflákal barvy a oni řekli, že je to dobrý, výborný, nejlepší, tak co, no. A tak se stalo, že dřív, než jsem dokončil teda vysokou školu, tak jsem v předposledním ročníku byl přijat do Svazu výtvarných umělců, bez protekce. Já jsem se moc krát ptal, jestli jsem nebyl na protekci, ale všichni se rozčilovali, že to byla otázka kvality. No, abych řekl možná štěstí. Jo. Takže já jsem byl v 660. přijat do Svazu výtvarných umělců dřív než někteří mý učitelé. Jenomže potom přišla normalizace, no, všechno se pak změnilo, že? Potom v 71. roce už definitivně, že? Na dlouho. Ale ještě předtím jsem zažil už takovou pěknou věc, že jsem se proslavil už jako člen Svazu výtvarníků v 60. letech. Například jsem byl v Dikobrazu, že? Protože v jednom katalogu byla brněnská svazová výstava a v tom katalogu mě uvedli, že jsem se narodil v roce 61. A ono to bylo v roce 68. A tak tam byl článeček takový pěkný, jak geniální výtvarník sedmiletý výstavuje. No, tak hezky. A já jsem blázen je nežaloval. Měl jsem je žalovat, mohl jsem být slavný. Udělám na základě nějakého rozpoložení duševního třeba nějakou skvrnu a tu skvrnu nebo čáru nebo něco, prostě nějaký výtvarný akt a prostě ten rozvádím dál, no a protože jsem v 60. letech jaksi korespondoval se surrealismem a dadaismem, takže jsem se naučil s tou náhodou, víceméně řízenou náhodou zacházet, no tak se mě to opět vrátilo, takže potom v 80. letech vlastně řekl bych, se jaksi konstituovalo nový malování pro mě typický. Takže já bych řekl, že mám takové dvě základní výtvarné polohy za můj život a to je jedna taková metafyzická z těch 60. let. To předtím byly začátečnické pokusy nebo tak, potom ta metafyzická tvorba v 60. letech, kterou už jsem vystavoval, byl jsem na ní ve Svazu a tak dál. Potom teda ten přeryv, že? A potom přerivu jakási, ono to sice tu metafyzickou složku taky obsahuje, ale dostalo to i zcela konkrétní rys, jakési, já nevím, jak bych to řekl, jakési naučnosti nebo co, jo? Jako kdybych chtěl napravovat svět. Jo? A protože se za to trochu stydím, no, tak je to sebeironické. No a jak říkám, kdybych to uměl
napsat, tak to napíšu, proto to ani neumím pořádně vysvětlit, jo. Protože obsahová stránka té věci je nejdůležitější. Ale protože už jsou zkušený výtvarník za mnoho let práce, tak já to nedokážu udělat nějak polotovar. Já to dotáhnu do té výtvarné polohy a výtvarně to vypadá, ale opravdu pro mě je asi nejdůležitější ta složka sdělná, i když zacházím s tím jaksi náhodným prvkem. No a s tím se vlastně potýkám dodnes, no a až namaluji ještě těch 200 obrazů, tak při práci možná umřu, no. Takže jsem vám to zodpověděl trochu dlouze, ale je tam skoro celý můj život v tom. No, já vlastně nic jiného neznamenám, já jsem nic jiného pořádně neuměl. Já jsem sice hrál na bubny, vydělal jsem si s tím nějaké peníze, bavilo mě to, ale jiní to uměli líp, jo. Pracoval jsem v různých povoláních a jiní to taky uměli líp. Dělal jsem nějaké sporty, jiní byli lepší. Ale v malování jsou docela sebevědomý. No. Tak já bych spíš teda jako se přidržel toho, co bych si přál. Tak přál bych si, abych byl znovu mladý a měl ten rozum, co teď. Abych nedělal ty chyby, co jsem udělal, ale ne kvůli zjištnosti, kvůli té práci. Pak jsem promarnil zbytečným hledáním nějaký doby a jejich škoda, protože jsem mohl být dál. No, tak každý potřebuje peníze, ale to není tak snad to nejdůležitější. Pak už jenom zdraví bych potřeboval, abych... Já teda jsem měl pradědečka a ten měl 99 let a přejel ho žebřiňák a ještě umíral 3 týdny, takže já pořád doufám, že mám jeho geny, jo, takže mě se tak honem svět nezbaví. Ti UFO, oni aby přistáli, nebo jo, a změnili ten svět, aby prostě ty lidský opice, které jsou takový od pravěku pořád stejný, aby je jako někdo přinutil být slušnější, nebo hodnější, nebo vlídnější, nebo nějak, já nevím, mě tak přímo nikdo neubližuje, já nejsem zase tak slabý, abych jako se bál, nebo něco. Teda ne, že by se mě moje děti obrázky, teda ne, že by se mě nelíbily moje obrazy a moje práce, jsou s ním do jisté míry spokojený, ale pořád jsem od toho čekal něco významnějšího, že prostě to bude mít větší společenský dopad, že prostě to někoho napraví a ono to nenapravilo ani mě. Hravost, ironie, dravost, humánost, filozofické a pozitivní myšlení odráží přesně charakter práce a životního postoje malíře a osobnosti Jana Wolfa. 10 minut vyhrazených pro tvář končí. Já vám přeji krásné jarní dny a konečně už hodně sluníčka. Za týden se těším na viděnou.